Kategorie U14, chlapci vítězí na domácím hřiště proti Slunetě, 104-46. Fílo, pár slov zápasu. První čtvrtinu jsme učili dobře, ta druhá byla docela dobrá a ta třetí už se zhoršilo. Čím myslíš, že to bylo? Bylo to tím, že trenér Landa musel v poločase odejít? Ne. Nemyslíš? Tak to jsem rád. A ty já jo, pár slov zápasu. A co myslíš v druhém poločase, takových doskoků, co měli soupeři, čím to bylo? Měli jsme moc doskoků a nemám slova. Dobře, tak chlapi, děkuju a přeji hodně štěstí.